Pána Ježíše Krista, láska Otcova, společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Drazí farníky a všichni ti, kteří jste připutovali z okolí, chtěl bych vás všechny přivítat na dnešní pouti k poctě svatého Mikuláše nebo na jeho přímluvu. Pro nás není jenom Mikuláš fenoménem, který přináší dárečky spolu s andělem a čerty, ale je to skutečně světec, který koná dobro. A vy jste přišli, abyste se otevřeli tomuto dobru. Dnes se říká, že by ani psa nevyhnal do toho počasí, tak o to větší zásluhy si můžete vyprosit. A na prvním místě bych chtěl také přivítat všechny kněze, otce Jiřího, který dorazil, Pán zaplať za to, otce Františka z Hranic, kterého znáte, a otce Adama, který působil také v nedalekých Hoclavicích. A všechny, na které jsem zapomněl, zpěváky, ministranty, všichni ti, kteří dnes chtějí s námi prožít tyto krásné okamžiky skrze Ježíše Krista. Slavíme pouť ke svatému Mikuláši. Připutovali jsme všichni tady na toto místo do kostela, jako tady už dříve přicházeli generace před námi. A přicházeli tady na toto místo hlavně za Boha, aby mu při těch slavnostních příležitostech vzdali díky za všechno dobré, co dostávali ve svých životech. A také se chodí na pouť proto, abychom prosili Boha o požehnání, o pomoc pro naše blízké, pro lidi vzdálené a také pro sebe. A tak na začátku mše svaté si uvědomíme, že tady jsme skutečně před Bohem. Že Pán celého světa tady na tomto místě je. My jsme přišli za ním. A vydejme mu to, s čím přicházíme. Ty naše prosby, děkování, ale i naše pády a slabosti. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusti nám hříchy a dovedi nás do života věčného. Amen. Sláva na
Vyslyš naše pokorné prosby a na přímluvu svatého biskupa Mikuláše stůj při nás v každém nebezpečí a veď nás bezpečnou cestou ke spáse. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. Toho roku, kdy zemřel král Uzia, viděl jsem sedět Pána na vysokém a vznešeném trůnu, len jeho roucha naplňoval svatyni. Nad ním se vznášeli serafové. Každý měl 6 křídel. 2 si zastíral tvář, 2 si zastíral nohy a 2 létal. Jeden volal na druhého: Svatý, svatý, svatý je Hospodin zástupu. Celá země je plná jeho slávy. Čety prahu se zachvěly tímto voláním a dům se naplnil dýmem. Tu jsem zvolal: běda mě, je se mnou konec. Vždyť jsem člověk nečistých rtů, mezi lidem nečistých rtů bydlím a krále Hospodina zástupu jsem viděl svýma očima. Tu ke mně přiletěl jeden ze serafů, v ruce měl rozžhavený kámen, který vzal kleštěný z oltáře. Tím se dotkl mých úst a řekl: hle, dotklo se to tvých úst, zmizela tvá vina, smyt je tvůj hřích. Pak jsem slyšel hlas Páně, jak praví: koho mám poslat? Kdo nám půjde? Řekl jsem: zde jsem, mě pošli. Slyšeli jsme slovo Boží. Svoja
Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Timoteovi. Milovaný, jako vzoru zdravé nauky se drž toho, co jsi ode mě slyšel, a měj přitom víru a lásku v Kristu Ježíši. Ten drahocenný, tobě svěřený poklad opatruj skrze Ducha Svatého, který v nás bydlí. Jen buď silný, můj synu, milostí Krista Ježíše. A co jsi ode mě slyšel, mnoho lidí to může dosvědčit, svěřuj dál spolehlivým mužům, kteří budou schopni, aby tomu učili i druhé. Snášej se mnou obtíže jako dobrý voják Krista Ježíše. Slyšeli jsme slovo Boží. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Pán ustanovil ještě jiných 72 učedníků, poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít, a řekl jim, žení je sice hojná, ale dělníků málo. Proste proto Pána žně, aby poslal dělníky na svou ženi. Jděte, posílám vás jako ovce mezi vlky. Nenoste měšec, ani mošnu, ani opánky. S nikým se cestou nepozdravujte. Když někde vejdete do domu, napřed řekněte pokoj tomuto domu. Bude-li tam člověk hodný pokoje, spočine na něm váš pokoj. Jinak se vrátí k vám. V tom domě zůstaňte a jeste a víte, co vám dají, protože dělník má právo na svou mzdu. Nepřecházejte z domu do domu. Když přijdete do některého města a přijmou vás tam, jeste, co vám předloží, uzdravujte tamnější nemocné a říkejte jim, přiblížilo se k vám Boží království. Slyšeli jsme slovo Boží. Biskup Mikuláš byl člověkem velikého a dobrého srdce. Byl někým, komu nesmírně moc záleželo na lidech okolo něj. Zastával se zejména lidem v nejrůznějších nouzích, lidech slabých.
A tak, když pak zemřel, tak okamžitě ho lidé začali uctívat a označovat jako svatého. Co to vlastně znamená být svatým člověkem? Co to je svatost? Ti, kteří prošli tím dlouhým oficiálním procesem blahořečení a svatořečení a pak dostali ten oficiální titul svaté, tak se o nich říká v těch oficiálních dokumentech, že ve svém životě prokázali lidské ctnosti, například statečnost, moudrost, lásku, milosrdenství, věrnost, víru v hrdinském stupni. A proto je církev pozvaná jako vzor. Svatost je tedy jakási velikost a krása. Ale svatost je samozřejmě ještě i něco mnohem jiného. Každý z nás jsme byli stvoření k božímu obrazu. V nás je boží podoba, boží krása. A kromě toho Bůh každému z nás dal nějaké povolání. A svatost tedy je to, když člověk to své životní povolání dennodenně věrně naplňuje. A tak svatý je mnich, který denně v klášteře se po dlouhé hodiny modlí za spásu světa. Svatý je otec, který se snaží dobře zajistit svou rodinu a pro ní žít, i když ty hodiny na modlitbách vůbec netí. Avšak svatá není ta matka, která se denně dlouho modlí, ale není se svou rodinou. A svatý také není ten člověk, kdo dělá i veliké služby, lásky, charity, milosrdenství, ale třeba rozvíjí vztahy ve své nejbližší rodině. Svatost je tedy věrnost tomu svému životnímu povolání, které jsme od Boha dostali. A proto svatost má nejrůznější podoby. A každý máme tu svou vlastní cestu, která je odlišná od jiných. A svatost má ještě úplně jiný rozměr. My tak spontánně máme skoro považovat za svaté lidi, kteří nám jsou nějak milí, příjemní, jsou nějak i lidsky krásní a sympatičtí. Jenomže u takovýchto lidí to zdaleka nemusí být svatost, ale on jenom udržel dobrou povahu, kterou dostal od svých rodičů nebo ve své rodině zdědil. Svatost totiž je spojená i se slovem růst. Někdy může být více svatosti v tom člověku, který zdědil povahu protivnou, který vyšel z hodně komplikovaného rodinného prostředí a z tohoto svého dna se o pěkný kus posunul. Vynaložil na to spoustu sil, hodně se snažil a namáhal, aby přestal lhát, aby přestal krást a podvádět. Stalo to obrovské úsilí, i když se možná jenom blíží k tomu člověku, který měl od narození. V takovémto člověku možná někdy je mnohem více svatosti, než v nás, kdo jsme tady. A pak svatost má ještě jednu velice důležitou vlastnost. Je totiž spojena s určitou vnitřní chudobou. Téměř u každého svatého někdy v životě čteme to, že on se pokládal za velikého hříšníka. On si uvědomoval tu svoji nedostatečnost a neschopnost. A na ní velice často narážíme i my. Pane Bože, jak to mám zvládnout žít s těmito lidmi? Vždyť já je nesnáším. Jak to mám zvládnout vycházet a posloužit tam těm lidem, když tak často narážím na to, že mám tvrdé srdce, že já jsem takový osobec. Jak mám zvládnout tohleto poslání, které cítím, že si mi Bože dal, a když já vnímám, že na to nemám.
každý člověk, který se snaží poctivě žít svůj život, si uvědomuje, já na to nemám. Já jsem chudý a slabý. Je to tak. A měli to úplně všichni svatí. Ale je ta chudoba vedla nikoliv k rezignaci, ale k tomu, aby se snažili jakýmsi způsobem upnout k Bohu. Jemu důvěřovali. Jemu svěřovali svůj život. Jemu svěřovali to své poslání. Znovu a znovu za ním s velkou pokorou přicházeli. A byl to Bůh, který způsobil, že ti svatí žili opravdu hrdinsky. Že měli v sobě tu schopnost milovat tam, kde nikdo z nás nedokáže. Měli moudrost, jakou nikdo z nás nemá. My nejsme horší než ti svědci. My jsme stejně obyčejní, jako byli obyčejní i oni. A vůbec to nevadí, že máme v mnoha věcech, v mnoha udarování velikou chudobu. Bůh i každého z nás si povolal. Povolal ke svatosti a ke krásnému životu. A ke svatosti tedy patří velikost a krása, patří věrnost povolání, ke svatosti patří snaha o růst, i ta naše chudoba. Bratře, jste štědrostí a dobrým srdcem proslul biskup Mikuláš. Na jeho přímluvu nyní společně prosme. Bože, v Trojici jediný, dej církvi odvahu být na straně potřebných a ubohých. Dej biskupům všechny dary potřebné pro vedení svěřeného lidu. Dej věřícím, ať svou štědrostí napravují své hříchy. Dej nám přítomným, abychom byli vnímaví pro tvůj hlas a znamení. Dej, ať všichni, kdo přicházejí na poutní místa, odcházejí s naplnění tvou pomocí a požehnání. A prosíme, přijmi také tuto mši svatou, která je obětována za živé zemřelé farníky, poutníky, pomocníky a dobrodince s prosbou o ochranu patrona svatého Mikuláše. Dobrý Bože, svatý Mikuláš svým příkladem i dnes ukazuje podstatu naší víry, lásku k tobě i bližním. Dej prosíme, ať i my v ní rosteme skrze Krista našeho Pána. Oh
přijal oběť své církve. Bože, přijmi dary svého lidu. Klademe je na oltář v den, kdy slavíme památku svatého biskupa Mikuláše a s důvěrou očekáváme, že nám dáš pocítit pomoc své otcovské lásky a dobroty skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Bratři, je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho jsi dal církvi svatého Mikuláše, aby ji vyučoval slovem i příkladem, aby jí pomáhal svou modlitbou. A proto ti společně s anděli a se všemi svatými ustavičně chválíme a voláme. Neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dává život a všechno posvěcuješ a ustavičně si shromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává.
spasitelné smrti tvého syna, i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu, přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zaletí na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplní jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou vstáváme, obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodničkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými učedníky, se svatým Mikulášem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev, putující po této zemi. Upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Martina, biskupský sbor, kněstvo a všechny koupené. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, teď stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítaj ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvé přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, nebo skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože, Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Ve společenství se všemi, kdo vyznávají Kristovo jméno, pomodleme se modlitbu, kterou nám ukázal Pán Ježíš. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, moc a sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuj vám pokoj. Svůj pokoj vám dává. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává s vámi se všemi. Pozdravme se navzájem v pozdravení pokoje.
blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkovi.
Pomodleme se. Nasyť, Otci nás, Bože, svátostným pokrmem těla a krve svého Syna. Ať tato svátost přijímá nás upřímnou zbožností, v nás roste a posiluje jistotu naší spásy. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Přejeme, aby se tam dařilo a každý za jeho zavedení města a obce, za všechny občany a všechny, co jsme se tady slyšeli. Moc vám děkujeme a všem kněžím, a kteří se podílíte tady krásnou mši jste nám připravili. Tak moc děkujeme. Hojnost Božího požehnání a stálou ochranu Panny Marie. Dovolte, abych vás jménem vedení města všechny pozdravil a poděkoval vám za dnešní účast na této bohoslužbě a velké díky patří také všem, kteří se podíleli na tom, že jsme si společně mohli prožít tuto nádhernou mši svatou. A přeji vám krásný a požehnaný advent. Děkuji.
už všechno bylo řečeno, děkovačky. A je potřeba pořád děkovat, protože vše svaté je děkování, že stále děkujeme. A tak nezbývá mi jenom, tomu už zůstalo, popřát vám šťastnou cestu zpátky domů, abyste se bezpečně vrátili. I ti, co jdou pěšky, i ti, co jedou na kolech, nemyslím na těch 2 kolech, ale na 4 kolech, aby se prostě šťastně na přímluv svatého Mikuláše vrátili, protože on samozřejmě dává i ten dar Ducha Svatého, to je taky dar, abychom byli těmi zodpovědnými a prozřetelnými řidiči a těmi, kteří chceme šťastně dojít domů. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh, radost a sláva všech svatých, ať je vždycky i vaší radostí a ať vám žehná. Ať vám dá žít podle příkladu svatého Mikuláše, abyste věrně následovali Krista, sloužili bližním, ať vás vysvobodí ze všeho zlého. Ať vám otevře své věčné království a ať se ve společnosti svatých stane i vaší slávou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Na závěr zahrajeme píseň mladou, speciálně pro paní Tomáčkovou, která celou těmší připravovala, organizovala. It is